Zdravím všechny a vítám vás na kanále online fotoškoly. Moje jméno je Martin Krejčí a v dnešním videu bych se chtěl věnovat problematice přepočítávání ohniskových vzdáleností. Dnes bych měl, myslím, začít tím, co mě vůbec k natočení videa na tohle téma přimělo. Přepočty ohniskových vzdáleností totiž představují celkem základní téma, které je většině lidí jasné a v zásadě na něm není moc co řešit. Nebo to jsem si alespoň vždycky myslel. Reálná zkušenost ale ukazuje, že existuje nemalá skupina těch, kteří buďto přepočítávání ohnisek nechápou, anebo ho chápou tak nějak po svém. Někteří lidé pak dokonce s celým konceptem přepočítávání ohniskových vzdáleností z podstaty věci nesouhlasí, považují ho za nesmyslný a proti celé věci se vymezují. Když pak nějaký začátečník na celé tohle téma narazí, nezřídka se mu dostane směsice protichůdných informací, ze kterých pořádně neví, co si má vybrat. V tomto videu bych se chtěl pokusit o to udělat v tomhle tématu tak trochu pořádek. Zároveň bych rád pomohl vyřešit některá nedorozumění, která v souvislosti s přepočty ohniskových vzdáleností vznikají, a snad tak i pomohl najít společnou řeč různým skupinám lidí s různými názory na tuhle problematiku. Jako první si musíme stručně říct něco o tom, co je to vlastně ohnisková vzdálenost. Ohnisková vzdálenost je původně fyzikální pojem z oboru optiky. Ohnisková vzdálenost se značí písmenem F z anglického focal length a je konvencí vyjadřovat ji v milimetrech. Jako všechno ve fyzice má i ohnisková vzdálenost jasnou a přesnou definici, která zní takto. Ohnisková vzdálenost je vzdálenost mezi optickým středem čočky, zrcadla či nějaké složitější optické soustavy a jejím ohniskem. Nejlépe si lze ohniskovou vzdálenost ilustrovat na spojné čočce, kde se jedná o vzdálenost mezi středem této čočky a místem, kde se protne svazek rovnoběžných paprsků, který touto čočkou prochází ve směru její optické osy. Alternativní definice ohniskové vzdálenosti je ta, že je to převrácená hodnota optické mohutnosti. Ve fotografii se ovšem ten pojem ohniskové vzdálenosti chápe maličko jinak. Přestože samozřejmě na pozadí platí ta základní fyzikální podstata toho pojmu, tak ale reální fotografové se na ten pojem nedívají z hlediska té fyziky, ale především z hlediska praktického. Ten pojem ohniskové vzdálenosti proto ve skutečnosti nevnímají v tom původním významu, ale spíše ve významu přeneseném, a totiž jako jinou formu vyjádření šířky záběru, respektive zorného úhlu. Zorný úhel je přitom pro fotografa zásadní, protože do značné míry určuje, jak budou fotky pořízené daným objektivem vypadat. A tím pádem vlastně říká i to, pro jaký typ snímků se daný objektiv bude nejvíc hodit. Tak například má-li objektiv velmi krátkou ohniskovou vzdálenost, třeba 14 mm, vědí fotografové, že je to ultraširokáč, který se bude hodit třeba na focení interiérů, architektury, některých krajinek a tak podobně. Má-li objektiv naopak ohniskovou vzdálenost třeba 400 mm, vědí, že takový objektiv bude hodně přibližovat a tedy bude se hodit třeba na focení letadel, ptáků, divokých zvířat a tak dále. O objektivu s ohniskovou vzdáleností 85 mm zase vědí, že takový objektiv bude vhodný na portréty. Ten původní fyzikální význam, tedy nějaké protínající se paprsky světla nebo převrácená hodnota optické mohutnosti, ten je veskrze nezajímá. Mnozí fotografové ve skutečnosti tu přesnou definici ohniskové vzdálenosti ani neznají a nějak jim to v jejich reálné praxi nechybí. A tady nejspíš leží jeden z kamenů úrazu, proč se lidé o těch přepočtech ohniskových vzdáleností tak rádi dohadují. Někteří lidé se totiž zřejmě tvrdošíně drží toho původního fyzikálního významu a zcela jim uniká, že typický fotograf praktik ty ohniskové vzdálenosti dávno nechápe v tom původním významu, ale v tom významu přeneseném, tedy jako formu vyjádření šířky záběru. Chápání ohniskové vzdálenosti jakožto jiného způsobu vyjádření zorného úhlu, respektive šířky záběru, však naráží na jeden praktický problém. A tím je skutečnost, že různé fotoaparáty a fotografické systémy dnes používají různě velké snímače. S jedním a tím samým objektivem přitom dostaneme například z full frame a z APS-C fotoaparátu odlišné záběry. Ten z full frameu bude širší, ten z APS-C užší. Vzniklý rozdíl přitom samozřejmě nedělá samotný objektiv. Dělá ho použitý snímač. Obraz scény promítaný na zadní stěnu komory fotoaparátu, ten je pochopitelně pořád stejný.
V případě APS-C snímače se z něho ale využije jen menší, středová část, okrajové části promítaného obrazu se nevyužijí. Obrázek zachycený APS-C snímačem tak funguje vlastně jako ořez obrázku zachyceného full-frame snímačem. To, jak výrazný tento ořez je, to se vyjadřuje pomocí takzvaného crop faktoru. Crop faktor je číslo, které říká, jak moc je obraz daného snímače oříznutý ve srovnání s full-frame snímačem. Crop faktor se dá vypočítat jako poměr délky diagonály full-frameového políčka a délky diagonály snímače, pro který se snažíme crop faktor spočítat. Konkrétní příklad. Full-frameové políčko má rozměry 36x24 mm a diagonála tak vychází na cca 43,2 mm. V případě APS-C formátu bývá políčko velké přibližně 24x16 mm a diagonála má délku asi 28,8 mm. Crop faktor APS-C formátu potom spočítáme tak, že vypočteme 43,2 děleno 28,8, což vychází 1,5. Tedy crop faktor APS-C formátu činí 1,5. Mimochodem, u Canonu je to spíše 1,6, protože Canon je rebel a používá pro své APS-C snímače maličko menší rozměr než všichni ostatní. Má-li cílový formát stejný poměr stran jako full frame, to znamená 3:2, nemusíme pro výpočet crop faktoru ve skutečnosti ani používat diagonálu, stačí ho spočítat jednoduše jako poměr dalších stran obrazového pole. Diagonálu je vhodné použít hlavně tehdy, pokud má cílový formát jiný poměr stran než 3:2, tedy například 4:3. Přepočtené nebo někdy též ekvivalentní ohniskové vzdálenosti jsou ohniskové vzdálenosti chápané v tom druhém, to znamená nikoli fyzikálním, ale spíše praktickém smyslu slova, které jsou však navíc ještě očištěné o ten dříve zmiňovaný vliv velikosti snímače. Přepočtené ohniskové vzdálenosti vypočteme jednoduše takto. Přepočtená ohnisková vzdálenost se rovná skutečná ohnisková vzdálenost krát crop faktor snímače. Tomuto výpočtu se někdy říká také přepočet na 35 mm nebo přepočet na full frame. Na tomto místě je důležité říct, že přepočtená ohnisková vzdálenost se již zcela vzdaluje tomu původnímu fyzikálnímu významu pojmu ohnisková vzdálenost. Je to prostě a jednoduše číslo, které vyjadřuje, jak široký bude záběr s daným objektivem na daném fotoaparátu. Výhodou přepočtených ohniskových vzdáleností je hlavně to, že jejich hodnoty jsou přenositelné mezi různými fotografickými systémy a formáty. Záběr pořízený s přepočteným ohniskem 50 mm prostě vypadá velice podobně, bez ohledu na to, zda pochází z Micro Four Thirds systému, APS-C systému, full frame systému nebo třeba ze středoformátu. Dlužno dodat, že záběry z různých systémů se stejným přepočteným ohniskem nevypadají zcela identicky. Liší se například co se týče hloubky ostrosti. Jsou si ale hodně podobné, neboť mají stejný zorný úhel a tedy i stejnou perspektivu. Jinými slovy, chceme-li s různými fotografickými systémy docílit podobně vypadajících fotek či záběrů, potřebujeme k tomu na různých formátech používat různé objektivy s různými skutečnými ohniskovými vzdálenostmi, ale se stejnými přepočtenými ohniskovými vzdálenostmi. Pojďme si tyto přepočty ohniskových vzdáleností ukázat na konkrétních příkladech. Začněme něčím jednoduchým. Uvažujme, že vlastníme objektiv, jehož skutečná ohnisková vzdálenost činí 100 mm. Nyní si pojďme vypočítat, jaká bude jeho přepočtená ohnisková vzdálenost na třech různých formátech, na full frameu, APS-C a Micro Four Thirds. Crop faktor full frame formátu je 1, protože full frame je referenční formát. Crop faktor APS-C formátu je zhruba 1,5 a crop faktor Micro Four Thirds formátu je přibližně 2. Tímto crop faktorem nyní jednoduše přenásobíme skutečnou ohniskovou vzdálenost objektivu. A máme hotovo. Tedy přepočtené ohniskové vzdálenosti daného objektivu budou na full frame 100 mm, na APS-C formátu 150 mm a na Micro Four Thirds formátu 200 mm. Druhý příklad. Řekněme, že vlastníme sestavu Nikon D3500 a k němu objektivy 35 mm f1.8 a 50 mm f1.8, kde uváděná ohniska představují skutečné ohniskové vzdálenosti. Na tuto sestavu jsme zvyklí a jsme s ní spokojení. Nyní jsme shodou okolností získali nějaké peníze a chceme upgradeovat na full frame fotoaparát se dvěma objektivy, které budou co do reálného použití co nejvíce odpovídat té stávající sestavě. Jaké objektivy potřebujeme?
Nikon D3500 je fotoaparát s APS-C snímačem a ten má, jak už víme, crop factor 1,5. Naše stávající objektivy se skutečnými ohniskovými vzdálenostmi 35 a 50 mm tak mají přepočtené ohniskové vzdálenosti 35 x 1,5 to se rovná přibližně 52 mm a 50 x 1,5 to se rovná 75 mm. Chceme upgradeovat na full frame formát, pro který platí, že crop factor je roven 1, a tedy že přepočítané a skutečné ohniskové vzdálenosti jsou si rovny. Tedy po upgradeu budeme potřebovat objektivy cca 52 mm a 75 mm. Jelikož přesně takové objektivy se nevyrábějí, sáhneme po co nejbližších dostupných alternativách, což budou objektivy 50 mm a nejspíš 85 mm. A poslední příklad. Uvažujeme, že chceme pořídit tři fotoaparáty, jeden s Micro Four Thirds snímačem, jeden s APS-C snímačem a jeden s Full Frame snímačem. A ke každému fotoaparátu chceme do začátku pořídit jeden objektiv typu středního zoomu. Přitom chceme zajistit, aby všechny ty tři sestavy fotoaparát plus objektiv byly po funkční stránce co nejpodobnější, to znamená, aby reálný rozsah zorných úhlů byl ve všech případech stejný a aby odpovídal běžnému cetovému objektivu, to znamená objektivu s ekvivalentním rozsahem 24 až 70 mm. To znamená, máme tři systémy, Micro Four Thirds, APS-C a Full Frame. Přepočtený ohniskový rozsah objektivu má být ve všech třech případech 24 až 70 mm. Skutečné ohniskové vzdálenosti objektivů, které budou toto splňovat, vypočteme vydělením našeho cílového ohniskového rozsahu crop faktorem každého jednotlivého fotografického formátu. Micro Four Thirds formát má crop faktor rovný hodnotě 2. APS-C formát má crop faktor 1,5 a konečně Full Frame formát má crop faktor rovný hodnotě 1, protože se jedná o referenční formát. Skutečné ohniskové rozsahy objektivů proto budou 12 až 35 mm pro Micro Four Thirds systém, 16 až 47 mm pro APS-C systém a 24 až 70 mm pro Full Frame systém. Tedy tyto tři sestavy, tělo plus objektiv, si budou v reálné praxi nejbližší a budou dávat na pohled velice podobné obrázky. Takže takto nějak ty přepočty ohniskových vzdáleností fungují a takto se s nimi pracuje. Jak vidíte, není to žádná velká věda. Nejčastější argument proti přepočítávání ohniskových vzdáleností, se kterým se lze setkat, je ten, že celé tyhle přepočty jsou nesmysl, vždyť je to jenom ořez. To znamená, že ohnisko je přeci stejné, jen ta fotka z APS-C je víc oříznutá. Jenomže čím se reálně liší oříznutí záběru versus použití delšího ohniska? V podstatě ničím, tedy alespoň ne co se týče efektivního zorného úhlu výsledného obrázku. Dalším častým protiargumentem je to, že ta fotka je přeci úplně jiná, že vypadá jinak. Je pravdou, že když vezmeme například foto z objektivu 35 mm na APS-C snímači a foto z objektivu 50 mm na full frame snímači, takže tyto dvě fotografie budou mít určité odlišnosti. Tak například budou mít při stejně nastavené sloně a stejně zarámovaném motivu jinou hloubku ostrosti či jinak rozostřené pozadí. To ale neznamená, že by přepočty ohniskových vzdáleností neměly smysl. Nikdo netvrdí, že ty obrázky z různých systémů budou při zachování stejného přepočteného ohniska zcela dokonale identické. Budou si ale navzájem velmi podobné. Případné odlišnosti v hloubce ostrosti se navíc dají řešit úpravou nastavení clony. I poté ale nebudou tyto obrázky zcela stejné, už jen i proto, že jsou to zkrátka fotky focené dvěma odlišnými fotoaparáty a dvěma odlišnými objektivy, přičemž každý objektiv má trochu jinou konstrukci a tím pádem i trochu jiný obrazový projev. Rozhodně ale platí, že ty obrázky si budou hodně podobné, zvlášť pokud provedeme korekci zkreslení, korekci vignetace a vhodně upravíme nastavení clony. Zkrátka a dobře, přepočty ohniskových vzdáleností nezaručují, že ten obrazový výstup bude zcela dokonale stejný. Zaručují ale, že bude velmi podobný. A proto se používají. Říká se, že jeden obrázek je lepší než tisíc slov. A proto na závěr přikládám pár konkrétních ukázek ekvivalentních záběrů pořízených různými fotoaparáty a různými objektivy. U všech záběrů uvádím použitý fotoaparát a objektiv, použité expoziční parametry a přepočtenou ohniskovou vzdálenost. Obrázky jsou základním způsobem upravované po stránce tónu a barev, to abych vykompenzoval odlišnou barevnost a kontrast různých fotoaparátů. Nejsou však ořezávané.
Tak a to je k tomuhle tématu všechno. Doufám, že se mi podařilo vnést do celé věci maličko světla a snad i pomoci najít společnou řeč s některými zarytými odpůrci celého tohoto konceptu přepočítávání ohnisek. Osobně si myslím, že přepočítávání ohniskových vzdáleností je užitečné a dává smysl, vyžaduje to ale nedržet se striktně toho fyzikálního významu pojmu ohnisková vzdálenost a dívat se na celou věc spíše prakticky z pohledu fotografa a ne z pohledu fyzika. Tímto se s vámi pro dnešek loučím, děkuji vám za pozornost a budu se těšit zase u dalšího videa.